Dobrý den, přátelé, vítám vás u webináře, který se bude týkat vyhoření ve vztahu. Když je vztah už nějakou dobu, tak občas se lidem stane, že mají pocit, že to už nemá to tu šťávu, není to takový, jaký to bývalo. No a někdo tomu říká, že ten vztah vyhořel, nebo že se cítí vyhoření v tom vztahu. A na tohle téma tady mám dva kolegy, Verču Hrubou. Zdravím. A Honzu Vašurka. Ahoj. No a právě jich se chci zeptat na to, jakým způsobem se s touhle věcí poprat, jakým způsobem to zvládnout. Ale než se na to podíváme, tak by asi bylo fajn si vlastně definovat, jako blíž určit, co toto vyhoření znamená. Mm-hmm. Tak já se toho ujmu. Já si myslím, že to slovo právě pramení hlavně jako z biznisu se to používá, když nějaký manažer vyhoří nebo někdo na nějaké pozici vyhoří, že v podstatě už tam je... Tam jsou různý pohledy na to, když je tam dlouho, nebo když už toho má moc, takže pak po nějaké době vyhoří, to znamená, že ten plamínek mu tam zhasl a už všechno otravuje, nic se mu nechce, když si má představit vůbec tu práci. Ještě jenom doutna, mě napadlo. Tak už se mu dělá blbě, že v podstatě ta jiskra, kterou v tom měl na začátku, tak už zhasla a naopak ještě ho to vlastně otravuje, ta práce. No když to vezmeme na vztah, no tak je tam dobrá analogie s tou firmou, že člověk začne s nějakou holkou chodit, že jo, s nějakým klukem, tvoří, je to super, vymýšlí komplimenty, maličkosti a tak dále, a pak to prostě skončí v nějakém bodě, že ach, už se ani nechce a když mám jít domů, tak radši ještě zaparkuju ještě asi půl hodinu v posledním autě, abych tam ještě nemusel to jít zvládat, že jo, místo toho, aby si to užíval jak na začátku. Takže místo toho, abych tam jako s radostí tu energii dával, tak mám pocit, že jí to ze mě saje. Tak, dobře, to je dobrý doplnění. Pochopil, přesně tak. To je zajímavý přirovnání, to je dobrý. OK, dobrá. No a tak z čeho takováhle věc pramení? Kde se to vezme? Tak určitě je to víc věcí, z čeho to může pramenit. Jedno z toho je vůbec ta chuť to jako zvládat je jenom určit, když je hodně problémů, hodně hádek, hodně situací, tak je určitou dobu. Každý máme určitý množství energie, že jo? A když každý den přijdu domů a každý den dostanu nějakou jako facku v úzovkách, čočku, tak samozřejmě nějakou dobu mám tu ochotu to zvládat, napravovat, komunikovat a tak dále a tak dále. Ale když je to pořád do kolečka a vlastně se to nikam jak kdyby nevyvíjí, tak po nějaký době mám pocit, že mě to jako semele. Protože v podstatě pro nás na začátku toho partnerství je to o tom, že je to takový můj jako stabilní bod. To, že toho druhého miluju, že s ním chci prostě trávit ten čas, tvořit nějaký vztah. A vlastně každou tou hádkou, každou tou situací se mi tady ten můj jak kdyby stabilní nějaká myšlenka, úvaha, že to takhle chci vlastně po každý naruší. A teď to přijde jednou, po druhý, po třetí, po čtvrtý a já si říkám, tak vlastně chci ještě vůbec ten vztah jako tvořit, stojí to vůbec ještě za to jako se snažit. A čím dál víc je těchto z těch situací, tím víc já jsem z toho jako vycucaný, vyždímaný. Takže to je první věc. A druhá věc, trošku to nakous Honza, je to, že my když jdeme na začátku do toho vztahu, proč je to taky žhavý, že jo? Proč ten oheň je, že jsem do toho zapálený prostě, že jo? No protože o toho druhého partnera mám za prvý zájem, chci vědět, co ho baví, co se mu líbí, ale hlavní je tam to, že chci s ním něco vytvářet, chci s ním něco tvořit. Kdežto potom právě přijdou určitý situace, že dali jsme si nějaký cíl, ale se to nepovedlo. Tak jsme si dali nějaký jiný cíl a tam se to jako taky nepovedlo, tak už se asi jako žádný ani nedáváme. A už je to takový, že když nemám tam to něco, za čím vlastně jdu, tu nějakou vizi, tu nějakou představu, ten nějaký cíl, tak v tu chvíli mi chybí ta energie. Prostě je to se podívej na člověka, který maká na něčem, když má ten cíl, nic není překážka. Všechno zvládnu. Přesně. Jo, ale jak ho ztratím, tak... Rozumím. A on by to znělo logicky, že když se nepovedlo ten cíl splnit, tak radši už si žádný nedáváme, aby jsme neměli selhání, že jo? Ale on to tak úplně není. Takže tudy cesta nevede, jo? Ne. Je potřeba neustále... Tam... A lidi to říkají, já už ani si tam nedávám nic, protože se nechci být zklamaný. No, tak to jsem taky jako jednou slyšela, že já už radši nic nechci, aby se něco nepo, tak já vždycky říkám, no ty se krásně uchráníš od toho, aby se něco nepo, ale taky od všeho dobrýho se uchráníš. Ah, okay. Jo, takže
Jasně, že se něco občas pokazí, ale... Já mám k tomu taky bod, že v podstatě oni i ty vztahy mají takovou všeobecně mediálně známý, že je to složitý, že jako dřív nebo později to stejně jako pravděpodobně to se říká sedm let, čtyři roky. Dvouletá krize. Přesně, jo, a nemůže se zamilovat na celý život, to nemůže být láska pořád, že jo, to vyprchá, tam je chemie, to... No, na začátku se pak to vyčpí z těch lidí z nějakého důvodu. A co chci říct je, že v podstatě je to předurčené, ten obor vztahy, že to nebude OK. I statistiky nám to dokládají. Takže lidi častokrát se dají do té takové pozice po jedné, po druhé, po třetí hádce, nebo když se nám něco nepovede, už to je do kytek. A v podstatě ztratí tam takovýto rozhodnutí, kteří na začátku si tam dali. A to rozhodnutí bylo, tu holku ulovím, toho kluka dostanu. A udělám ho šťastný. A je úplně šťastný. Jedno, co se stane, já ho prostě ulovím. Jo? A to je fakt, jak já to přeženu, jako prostě lovec na lovu, prostě, i když to zvíře odběhne, tak stejně jde dál, že jo? Nastrží jinou past. Odběhne daleko, dobře, tak se vyspí a jde znova. Nic ho nezastaví. Když někdo tvoří nějakou firmu, taky, prostě to je, to vidíš, jak tam prostě bariéry, klacky přes nohy, prostě jde. Tým, který chce vyhrát mistrovství, že jo, prostě tam jsou tolik problémů, ale stejně to tlačí. A bohužel v těch stazích je to, častokrát si všímám, není takhle vnímáno. Že by ten člověk si fakt dal prostě ten závazek, že hele, já prostě cokoliv, jak to slibuje na té svatbě, ne? I v dobrým, ale i ve špatným. Že to je taková jenom taková klišé věta, ale že to je, že prostě přijde jeden, druhý, třetí, čtvrtý problém a pak člověk tam dá ztratit ten závazek. Takže z čeho to pramení? Ztratit prostě závazek, protože pak už jako jsou různé jako taktiky, metody, máme tady knížku, kterou za chvilku Verča ukáže, ale v první věci já vůbec musím mít chuť to přesná potvořit. Že jo? No dobře, a co byste teda doporučili člověku, který teda nás poslouchá? Všechno mu to dává smysl. Co by teda byl ten krok, který byste doporučili teď udělat? Tak za mě určitě si právě dát nějakou ten společný cíl, na kterým budeme makat. To je asi za mě jako první věc. Dát si tam něco do budoucna, na co můžeme koukat. A je možný třeba, jenom tě do toho skočím, je možný třeba podívat se i do té historie a možná nějaký vykopat z toho bahna, jako ty cíle. Určitě. Ty co tam bývali a oprášit. Samozřejmě. Chtěli jsme na motorce projet prostě, já nevím, Rumunsko, tak prostě. Přesně tak. Určitě. A potom druhá věc je za mě, a to je právě navážu tady na tu knížku od pana Habarda, Nový pohled na život, kde tady je třeba super kapitola zvládání zmatků v každodenním světě, pracovním světě, ale ono to je i na ty vztahy, je to úplně stejný, že vlastně my už se pak dostaneme do takového jako trošku zmatku v tom, co vlastně teda chci, nechci, jo, je to taková nerozhodnost prostě a to je to, co říká Honza, že dát si tam to rozhodnutí, jdu nastudovat nějaký kurz, jdu nastudovat nějakou knížku, jdu ten vztah prostě zlepšit, vytvořit, zdokonalit a tak dále, ale tvořit, prostě dělat nějakou činnost, protože jako jestli si ty lidi myslí, že to vyhoření zvládnu tím, že se jako odpočinu, dáme si pauzu, tak to nevyřeší nic vůbec, jo. Takže naopak činnost nějaká, rozumím, nějaká akce. Ten vztah není víno, že když se to uleží, takže to bude lepší, ne, že? No. To naopak, jako sejra, to schní. Se přestaneme rok bavit, tak... Jako možná ten vztah jako máme, ale jiným, podle mě. Jo, a já jenom navážu na to, jak se ptáš, jak to teda jako napravit, to vyhoření, prostě fakt tam zažehnout ten plamen znova. Buď se fakt rozhodnout, tak tady teda ne, ukončíme to a pojďme to tvořit jinde. To až teda v poslední fázi, až se fakt posnažím. Ale prostě i toto je dobrý rozhodnutí, prostě než tlačit vztah 10 let, to jsou vztahy, které tady jsou roky a všichni ví, že se mají rozejít, jenom ti dva to furt drží při sebe přilepený. No, když tohle je teda nejzaší varianta, ta nejposlednější, tak co předtím? Co ještě máme vyzkoušet? Předtím prostě podívat se na začátek, že to bylo super, vybavit si, že v podstatě ano, já jsem tam dělal tohle. To byly ty úspěšný akce. Ano, tam jsme byli jednou měsíčně v kině, tam divadlo, tam jsme jeli na kole, tam jsme, jasně třeba tam už jsou děti, tak už není to se tolik času, ale tak prostě jsme tam pořád, jak to říká Verča, tvořili. A to je zajímavé si třeba s lidma udělat, co říkají, že jsou vyhoření, že mají krizi ve vztahu, tak hele, co dělal na začátku? Pojďme si to napsat. Bum, bum, bum a to je, jako ten papír nestačí, kolik aktivit tam bylo a co z toho děláš teď?
To je tvrdý. Jo, ale prostě vrátit se k tomu. Samozřejmě ke všemu to nejde. Jo? Jsme chodili na vejšku, chodili jsme na diskotéku každý večer. OK, to asi nedáme, ale každý večer se můžeme jít třeba projít. Jo? Se vrátit se k tomu, co tehdy bylo úspěšného. A nebo, nebo ještě druhá věc mě napadá, že samozřejmě ten člověk se ví, možná předtím měl nějaký zájmy, koníčky, teď může mít jiný. Takže znova zjistit třeba, co je teď aktuálně to, co třeba bychom byli ochotní dělat společně. Mě třeba napadá spoustu párů, který už jsou spolu 20 let a prostě jim to nefungovalo, oni šli třeba na kurz tančení. Prostě se společně šli naučit něco nového. Dali se nějaký společný prostě cíl nebo věc, kterou se chtějí jít naučit. A najednou to bylo to, co jim tam vlilo tu novou krev prostě dožil. My jedeme teďka do Londýna na Harryho Pottera, do Bradavic, no super. Společně. No? Super. Dobrý tip. No, já teda si to představuju teďka, tohle jsou super tipy, jo. A teď si to představuju jako, že teda to zkusím a ihle ono to funguje, což je vlastně super. No ale tam jako trošku v pozadí čmuchám, že by se mi to mohlo vlastně stát znova. Jo. Máte nějaký tipy na to, jak zařídit, aby když teda už se hecnu a vrátím se do toho a ta jiskra se teda zažehne, jak to zařídit, aby už to nevyhaslo? Tak je to úplně... To se hlásí. Napadlo mě, ale klidně začni. Pohodě. Tak dobře. Honza tak jako... Se nadech. Nadechnutý. Já jsem ti to nezapomenu. Zatím to slovizuji. Dobře, tak já začnu a ty to dokončíš. Jasně. Je to jako... Se možná budeme opakovat, ale prostě... Já tam musím udržet zažehnutou tu jiskru. Já tam musím furt ty polinka... Ty jsi mi to sebral, přesně. Přihazovat dál. Že jo, protože pokud já už to teda buď to nastavím na začátku tak, anebo teda dobře, tak to napravím a zažehnu to zpátky, tak pak už v podstatě zdravý rozum udržu to jenom... Udržu oheň, prostě. Udržet ten oheň a ideálně tam ještě lít benzín, že jo, mě to hoří ještě víc, že jo. Tohle je geniální přirovnání. Já si myslím, že jsme zdrcli do jedné věty vlastně celý téma. Přesně. Nejdřív se to musí zažehnout. Když si dávno přeskočila jiskra, tak to začalo hořet. A pak jsme zapomněli přikládat. Teda. A recept teda je znova přikládat. Rozfoukat prostě. Což bude těžký možná. Tak. Rozfoukat to je prostě. Dech nestačí a tak dál. A když už se to teda povede, tak je hloupý vlastně nepřikládat pravidelně. Protože když nepřiložím, tak můžu čekat, že znova vyhasnu. Tak a to je právě to, co je, jako, je to náročné, že jo, protože ty aktivity jako dělám opakovaně, že jo, jako ono prostě, když jdem poprvé do kina, tak je to, že jo, když něco novýho, tak je to prostě, že jo, ale ono, když už jdeme po 20. do kina. Tak vění už je, tam není. Ale to je právě to umění, i po 20. to prožít, jako kdyby jsme šli prostě znova poprvé v uvozovkách do kina, že jo. Aha. Pokud dávám tu kytku, tak už je nedávám 100, ani mají zase znova, že jo. No. A ona neřekne, dík, jako za tu 100 kytku, jako v tom pozadí té komunikace, to já ne, znova kytička, ahoj, tady máš. A minule byly 3, teď jsou 4, a to se nedává sudej, že? Teď jich je 5. Prostě toto je... Jako alfa omega, pak je plno věcí, které se můžeme povolit, máme různé kurzy na komunikaci, jak zlepšit vztahy s ostatními a tak dál. A to je to nejklíčovější, mít tam furt chuť to tvořit dál. Určitě. A mě tam ještě napadá právě to, aby to nebyl pořád ten jako stereotyp, že teda i když chodím na to rande, i když dělám něco, ale vlastně furt stejně, tak ono je fakt dobrý se jednou za čas jako zamyslet nad tím, jak toho partnera můžu nějakým způsobem překvapit. Dá tam něco málo navíc. A to nemusí být jako velká věc, že koupím mi Ferrari prostě, jo. Ale a zítra Porsche. No, to jsem kupovat pak, že? Tak to nejde dělat úplně jako dlouhodobě, jo. Ale už jenom třeba takový prostě lísteček, kde napíšu měj krásný den a dám to do peněženky, nebo mu to nalepím prostě na krabičku s obědem, nebo jen tak napíšu zprávu nějakou, vážím si za to, tě za to, že jaký seš táta, nebo jak se o nás staráš. To jsou drobnosti, ale oni udělají obrovský rozdíl. A někdy my si myslíme, že jako to je taková blbost, jako jo, to ale není. To není. Super, to řekl. Tenhle recept se zpívá v jedné písničce, víte to? No name. Zpívali za každým dňom urobme pár překvapení. Moje slovenčina, jako... Ale je to tam.
A teď, když to říkala, tak mě to tam naskočilo, že vlastně, kdo by si to chtěl připomínat pravidelně, tak na to dokonce máme písničku, takže... Jeden krásný příklad, já jsem teď, tady jsme měli nějaké jako změny u nás v centru a takový fakt, jako, že bylo hodně věcí. A já jsem jednoho dne ráno prostě přišla do kanceláře a tam byl lísteček jako pro tvůj krásný den a tvůj tým. Mm-hmm. Jo? A já úplně ten den, takový jakože, jo, má to smysl prostě. A to je to ono. Mně se strašně líbí, že jste zmínili věci, které nemusí být jako obrovský, jako tak? Že musíme jít na dovolenou na Bali nebo něco takového, ale jsou to drobné věci každodenní. Který způsobí obrovský dopad. Pardon, teď jako ještě nenapad jeden takovýhle typ. Já vím, že třeba některý chlapi to dělají jako stále, jo, ale je spoustu podle mě, ať už jako ženský některý věci dělali na začátku, já nevím, že šli na to rande, tak se načančali, pak už třeba to je taky, že jdou v těch teplákách, nebo že už to není úplně ono. A to stejný třeba chlap, že na začátku, já nevím, odevřel dveře té partnerce, jo, nebo u auta prostě a tak dále. A tohle v dnešní době, třeba když najednou ty ženský jako otevřu dveře a ukážu jí tam ten respekt prostě. Myslím si, že to udělá obrovský rozdíl. Jo, možná poprvé přijde taková zvláštní poznámka, jakože co ti hrabe nebo něco, ale jenom vydržet v tom. A nebo i já nevím, dám příklad třeba někde nechat bonbonek, nebo prostě fakt to nemusí být vůbec velký věci. Krásný věci jste popsali. A nebo jenom říct, že jí mám rád? Přesně tak, jenom obejmout toček a říct, hele, mám tě rád. Někdy to stačí. Vzpomínám, že jsme natáčeli webinář o nevěře a vlastně tam zaznělo, že ta nevěra, že to není najednou z ničeho nic. A jedna z věcí, která vlastně s tím souvisí, je, že když úctu, člověk nedá sám, tak riskuje, že vlastně to tam dá někdo jiný. Přesně tak. Potom. Někdo třetí. Takže mně se moc líbí tyhle ty drobný typy, ale drobný obrovský vlastně typy, který zmiňujete. Mm-hmm. A ještě jeden, který i souvisí trošku s tou nevěrou za mě, a to je podle mě jedna z věcí, která fakt obrovským způsobem předejde ať už tomu vyhoření, nebo hádkám, nebo různým krizím ve vztahu a tak dále. To je obdiv. Mm. My to trošku zapomínáme dávat tomu druhému člověku a právě pak riskujeme to, že přijde někdo jiný, kdo tý mojí partnerce řekne, dneska ti to ale vážně sluší. Nebo tomu mýmu chlapovi řekne, tyjo, ty tak makáš, ty jsi fakt hustej. A tím strašně riskujeme. Takže fakt je dobrý jednou za čas tomu člověku fakt s upřímným obdivem říct, co je to, co já na něm obdivuju, co je to, co mě se na něm líbí. A to je jedna věta, nestojí mě to absolutně nic. 10 vteřin mýho času navíc. Ale udělá to neskutečnou změnu. Úžasný. Přátelé, já si myslím, že na tomhle webináři sice jsme se měli bavit o tom, jak zvládnout vyhoření ve vztahu, ale myslím si, že jsme nakousli i další témata, jako je prevence různých pitomostí, který člověk v tom vztahu může zažít nebo udělat. A v podstatě, nevím, jestli to cítíte, ale když tohle uděláte, tak ten vztah může zase zahořet. A my vám přejem, abyste ty věci použili, aby vám pomohly, a budeme se na vás těšit na dalším webináři. Naschledanou. Ahoj.